Makej! Jeď! Jeď, dělej! Stínej! Stínej! Rychlej! Makej! Výborně! První část máme za sebou! Dřepy! Dělej! Jeď! Makej, až dolů dřepy! Makej, makej, děláš to pro svou matku! Už je jedna rána nastává! Já to vím! Výborně! Další vláte u konce! Tam je, už ho vidím. Zadrž. Nemám žádnou zbraň. Nejdu. Tohle nemusí skončit smrtí. Může skončit smrtí jednoho člověka. A ty to vidím uslyš a za ty tu hudbu vlka. Ještě nenastal souboj. V tom případě já jsem se rozmohl. Nahájili. Ustup nebo tě zabiju s úsvětelný mačem. Ne! A mladý padavan získal, co si zasloužil. Konečně, klid.